Dobrý den, já vás tady všechny vítám. Děkuji, že jste přišli na moji krátkou přednášku. Mé jméno je Jiří Kůn. Pracuji jako programátor v bankovních systémů, dělám hlavně v jazycích Java a Scala. A ještě tady trochu působím vlastně na Čvutu na katedře číslicového návrhu, tam se víc zabývám high performance computingem a, a jakoby jsem vlastně tak trochu víc jako do hardwareu na to, že jsem teda jako softwarový inženýr. No a dneska jsem si pro vás připravil uh, velmi takovou high level uh, a dost stručnou přednášku o teď nastupujícím novém jazyku, který se jmenuje Mojo, který si myslím, že by mohl v budoucnu hrát poměrně dost významnou roli ve vývoji zejména high performance systémů, to znamená umělý inteligence, teďka oblíbených velkých jazykových modelů, ale jako vzhledem k tomu, že ten jazyk je univerzální, jak se chvilku ukážem, tak si myslím, že by mohl být zajímavý i pro nějaký běžný výkon. K obsahu přednášky, já nejdřív na začátku řeknu nějaký takový teorie k Programovacím jazykům obecně velmi teda jako stručně, nic v detailního. Pak se právě podíváme na ten, na ten jazyk Mojo, kdo za ním stojí, na čem je postavený, proč je vlastně zajímavý technologicky a pak ukážeme nějaký předběžné výsledky a když tak se o tom pobavíme z hlediska nějaký diskuze na závěr. Tak, úplně první slide je o abstrakci. Myslím si, že vám je to asi každému jasný. Já se tím slovem budu poměrně ohánět, tak jsem si říkal, že si připomeneme, že vlastně moderní počítače a nejenom moderní počítače hodně používají abstrakci a její vrstvení pro to, aby v podstatě se zbavili té komplexity, protože Obecně jsou to hrozně složitý stroje, ať už z hlediska hardwaru, tak i softwaru. A v podstatě pro člověka je, ten, je ta složitost neuchopitelná, proto vlastně dělí na určité vrstvy, které poskytují služby vrstvám nad a využívají vrst, služby vrst, vrstev pod tou danou úrovní abstrakce. Přičemž samozřejmě, když je to dobře navrhnutý, tak by tam neměl být nebo jenom nějaký, pokud možno žádný, nebo aspoň minimální překryv, tak aby to vlastně celý dobře fungovalo. Ale tohle samozřejmě není jenom otázka počítačů, je to otázka v podstatě libovolného inženýrského procesu, nebo i si myslím často běžného života. Tak teď super, super stručně k historii programovacích jazyků. Jak asi většina z vás tuší úplně na začátku, když se objevily první počítače mechanický, potom ty byly samozřejmě už třeba na konci 19. století, možná dokonce nějaký byl už ve starověku, a potom vlastně první elektronkový počítače v první polovině 20. století, přešlo se na transistorový počítače, tak ty úplně první počítače se teda programovaly stylem, že se tam doslova jakoby drátoval ten program, pak se začaly přepínat nějaký přepínače, pak se přešlo na vlastně programování pomocí jedniček a nul, to se dál zvýšilo, abstrahovalo do, do nějakých jako assemblerovských jednoduchých příkazů, který říkali pošli číslo tam nebo zpátky, sečti dvě čísla, odečti dvě čísla, vynásob a tak dále. Nad tím se zase postavila další vrstva vlastně už trochu takzvaných vyšších, Jazyků, který právě abstrahovaly ty nižší vrstvy, a, ale daní za to byla vlastně snížená efektivita nebo efektivnost takového jazyka, jak si za chvilku povíme. Dneska ty nejmodernější jazyky, čímž z toho jako nevyplývá, že jsou nutně pomalí, jak si za chvilku řekneme, tak jsou poměrně už dost high level, to znamená, že vy vlastně pomocí několika řádek kódu způsobíte to, že ten počítač vykoná opravdu hodně instrukcí. Což samozřejmě potom klade velký nároky na to, aby ten jazyk nebo ten ekosystém toho jazyku byl dobře udělaný, aby vlastně byl efektivní a využíval dobře ty zdroje toho počítače, což není úplně pravidlo. Jako první příklad ukážu, nebo si povíme o jazyku C, C++, samotný jazyk C je z roku 72, C++ je potom jeho objektový rozšíření z roku 85. Ten jazyk se pořád dneska používá a vlastně z pohledu, řekněme, dnešního programátora je poměrně dost jako složitý je extrémně výkonný, protože právě ten jeho zpětný překlad do těch nižších vrstev abstrakce je poměrně dost účinný, ale zároveň, když chcete udělat nějakou větší práci, musíte prostě napsat hodně řádků kódu, tím pádem, tím pádem hrozí, že tam zanesete chyby, nebo to bude dělat v podstatě něco jiného, než jste původně chtěli. No. Ten jazyk se pořád do dneška vyvíjí. V tom horním kousku kódu můžete vidět relativně už jako starší verzi C++ a samozřejmě super jednoduchý program, který vypisuje nějaký čísla, dělá nějakou podmínku. Dole už vidíte potom nějakou složitější funkci, která používá autoproměný a volá objektové metody a tak dále. Ale to, to není důležitý teďka. Pointa je v tom, že tenhle jazyk je složitý, ale poměrně hodně efektivní. Na druhém, na opačném konci spektra stojí teďka velmi populární Python, který je teda z roku 1991, což už je taky docela dost. Ten naopak je velmi high level, to znamená jednoduchýma příkazama prostě způsobíte hodně práce. Z čehož ale vyplývá, že vy sice uděláte rychle hodně práce, ale počítač potom zdaleka ne tak efektivně zpracovává ty vaše příkazy, v podstatě, který se potom stejně pomocí nějakých vrstev, těch nižších vrstev, té abstrakce překládají na ty koneční příkazy pro ten počítač. tomu se dostávám ještě k dvou pojmům, a to je kompilovaný a interpretovaný jazyk. Já jsem to předtím nezmínil, C je kompilovaný jazyk, interpretovaný jazyk je právě třeba ten Python, ale i třeba Java a další jazyky, jak jsou uvedeny na tom v obrázku, s nějakýma teda ještě specialitama, ke kterým se když tak dostanu. Pointa je v tom, že kompilovaný jazyk, po tom, co přijde nějakou kaskádou vnitřní složitosti překladače, tak se v konečném důsledku přeloží na strojový kód toho daného stroje, který se pak pustí. Doslova je z něj série jedniček a nul, které představují ty jednoduché základní assemblerovský příkazy. V našem případě typicky, protože používáte počítače na architektuře x86, po případě RAM, tak se z něj stanou tady ty assemblerovský příkazy, ty x86 nebo, nebo, nebo ARMu, teda jsem řekl RAM, ale myslel jsem ARM. No, interpretovaný jazyk, ten funguje trochu na jiném principu. Ten funguje na principu, že na tom daném stroji běží takzvaná virtuální mašina, neboli interpret, a ten jazyk je přeložený do nějaké takové formy, mezi formy, ve formě například u Javy se tomu říká bytecode, která už Zdánlivě připomíná ten assembler, ale ve skutečnosti to není přímo strojový kód toho daného daný, stroje, a, ale je to prostě nějaký domluvený formát, který je pak ta virtuální mašina schopná zpracovat. To znamená, že vy vlastně napíšete program, ten se přeloží do toho bytecodu, ten se pustí na té virtuální mašině a ta ho teprve takzvaně interpretuje, provozuje ho na tom daném stroji. To znamená, ty příkazy teprve ta virtuální mašina, překládá do těch finálních, do toho finálního strojového kódu toho daného systému, toho daného procesoru. Výhoda je vám asi zřejmá, takový program pak může se neomezeně přenášet, protože vy ho napíšete jednou a vy vlastně, a vlastně jenom potřebujete mít stroj, na kterým je ta virtuální mašina, která už počítá s tím, jaký ten stroj danýma má je nainstalovaná. Tohle kolem roku 2000 způsobilo velký boom právě třeba jazyka Java, protože Uh, protože jejich heslo bylo vlastně write once, run anywhere, jo, že prostě napíšete ten kód jednou a už ho nemusíte upravovat na ten daný stroj, ale pustíte ho. Samozřejmě daní za to je velký propad ve výkonu, protože nikdy nedosáhnete té efektivity, jako když to překládáte přímo do toho strojového kódu pro ten daný systém. Jsou tam nějaké optimalizace poměrně hodně účinný, jako je například just-in-time kompilace, která v podstatě říká, že ten interpretovaný jazyk na té virtuální mašině po nějaký době pochopí, co potřebuje dělat a začne se přímo překládat do toho strojáku bez toho, aby, bylo, aby byl vlastně interpretovaný. No, tady ještě takový slajdíček k efektivitě programátorský a strojový. Asi všichni tušíte, že to jde přesně proti sobě. Ty čísla, které tam jsou, jsou jako velmi nepřesný, jenom jako takový jako orientační pro představu, protože to je strašně závislý na konkrétním stroji, na konkrétní úloze, na konkrétní situaci. Ale vidíte, že třeba když bychom si dali nějakou takovou. Virtuální hodnotu, která říká, že Assembler má efektivitu 1, tak tak vidíte, že v tom Pythonu třeba v průměrně budete devětkrát produktivnější programátor, než když byste to psali přímo v tom Assembleru. Jo, ne, neznamená to nutně, že jeden příkaz v. Pythonu vede na devět assemblerovských příkazů, nebo tak to ne, jak říkám, je to takový trošku jako obecný nějaký jako nějaká představa o tom, jak assist, jako, jak stoupáte na té úrovni abstrakce, na, tý, na, těch jako high level vrstvách těch programovacích jazyků a jak se vám zvyšuje produktivita. No. Zatímco relativní výkon samozřejmě, tento to má přesně naopak. Když, bude, když si dáte tu práci a budete to psát v Assembleru, budete, bude, ty, ty programy budou mnohem rychlejší, než když to sami budete chtít napsat v tom vysokourovňovém jazyce. Tam je právě poměrně velká výhoda toho C nebo C, který přece jenom už poměrně zvýší tu, ten high-level pohled na to programování, ale zároveň ta efektivita zůstane poměrně velmi slušná. No a tím se dostáváme teda k jádru přednášky a to je ten jazyk Mojo. Protože ten jazyk Mojo v podstatě přišel proto, že jeho autoři, o kterých si pak ještě povíme, si řekli, že bych rádi měli jazyk, který je tak jednoduchý jako Python, ale zároveň maximálně výkonný jako C, -čko, nebo dokonce i víc. Protože vlastně v posledních letech ta popularita toho Pythonu raketově vzrostla, tak se rozhodli, že v podstatě si podrží jeho syntaxi, to znamená, nebudou vymýšlet nějaký nový příkazy, ale v podstatě to udělají jako Python, teď to hodně zjednodušuju, který je, který je ale rychlej, na rozdíl od běžného Pythonu. Nakonec dospěli k tomu, že vytvořili tak, nebo takhle, že ten jazyk je takzvaná nadmnožina toho Pythonu. Jinými slovy, když máte Mojo a případně nainstalovaný jeho interpret, tak by měl být schopný s nějakýma výjimkama běžet ten Pythonovský kód. A už v takovémhle základu, jak si potom povíme v další části, by ten kód měl být, nebo minimálně mohl být podstatně rychlejší. Jinak teda platí v podstatě dost podobný ty vlastnosti, co platí v Pythonu. To znamená, je to jazyk, který podporuje hodně paradigmat, objektově orientovaný přístup, funkcionální, samozřejmě klasický ze starých časů imperativní, strukturovaný programování. Primárně, jak už jsem předtím zmínil, je zaměřený na uh, umělou inteligenci a high performance computing. Ale, jak už jsem taky říkal, uh, myslím si, že pokud se tenhle projekt povede, a to asi vyplyne z té celkové přednášky, tak uh, z mýho pohledu trošku začne ztrácet smysl psát programy v běžném Pythonu když je budete moc mnohem rychlejš, efektivnějš provozovat právě v tom, tom Mouču, Ta ukázka zdrojového kódu je nějaká softmax funkce, která se často používá při učení neuronových sítí. V tom v běžném Pythonu by se to napsalo jenom tím, tím tou horní částí, kde je ta definice, teda té funkce. Tady už jsou vidět i nějaké jako rozšíření, které jsou specifické právě pro, pro paralelní běh na SIMD, tzv. instrukcích, což se znamená single instruction multiple data, což je ale běžná instrukce, kterou dneska najdete v každém procesoru, protože je obsluhou tzv. vektorové jednotky. Tak, předpokládám, že minimálně část z vás Python zná, takže tady u toho se nebudeme nějak zdržovat, prostě syntaxe je nadmnožina Pythonu. Tady to je cheat sheet pro, pro Python 3, takže tam vidíte, jak vypadají ty různé příkazy, porovnávání, základní aritmetické operace, nějaké podmínky a případně práce s listama, se stringama a tak dále. No, tady ještě, ještě, ještě taky, to jsem tam dal spíš pro zajímavost, protože tohle to v podstatě, když se jako naučíte, ono to takhle nejde říct jo, jednoduše, ale když se to naučíte trochu to pochopíte, tak pak už vlastně vznáte jádro toho Pythonu a můžete se tím pádem pustit směle i, i do toho Moja. Tak, teď se dostáváme asi k technicky možná trošku detailnějším, ač tahle přednáška je teda je jakoby zaměřená jako začátečnicky, ale je to, říkám to spíš pro zajímavost, jak vlastně je možný, že ten Python, nebo čím se ten Python pokouší být, teda Python, to Mojo pokouší být rychlý, nebo jaká je ta architektura toho, toho vnitřku. Pardon předtím, než se dostaneme k tomu, jak je to, jak je udělaný přímo jakoby ten to Mojo, tak se tady zastavíme u jeho předchůdce. To je takzvaný projekt LLVM, což je původně to byla zkrátka pro low level virtual machine a v podstatě to byl projekt, který vzniknul někdy po roce 2000 nebo kolem roku 2000 s tím, že chtěl zuniverzálnit, chtěl zuniverzálnit v podstatě tvorbu překladačů různých jazyků na různé platformy. Asi všichni, protože jsme na Linux Days znáte GCC překladač, tak ten jakoby to, co to LLVM vlastně dělí na dvě části, tak on to dělá na jednou. Prostě dostane zdrojový kód, přeloží ho do, do té finální binárky na základě té cílové platformy a běží to. Ten LLVM si řekl, že rozdělí ten kompilátor na takzvaný backend, což je tahle část, a frontend, což je tahle část. Bude se tam pracovat s takzvaným intermediate representation, což zdánlivě připomíná to, jak jsem předtím mluvil o tom bytecodu u té Javy. Je to nějaký prostě reprezentace toho programu, napsaného v tom jazyce, ale už je zuniverzálněná tak, aby ji rozuměl ten, ten backend. Jinými slovy, frontend například tady pro C, který se jmenuje c tak veme ten kód v tom C, tady zase jiný, prostě veme kód ve Swiftu, nebo v podstatě z libovolného jazyka, co vás napadne, a přeloží ho tady do té IR reprezentace, která je potom dál vlastně optimalizovaná a finálně kompilovaná na tu cílovou platformu, na základě toho, vlastně co chcete. Výhoda toho je, že vy, jak to takhle rozdělíte na ty dvě části, tak potom ten backend, který už třeba ví, že to bude chystat pro ARM, tak za prvé má tu specifičnost toho daného ARMu takže ví, jaký prostě ten procesor, třeba na, kterou se to, na který se to bude kompilovat, má jednotky, co jakoby od něj může čekat. A zároveň má tu univerzální reprezentaci v tom, v tom ir -ku. Takže už nad ní může dělat nějaké svoje, jakoby zase, řekněme, klasické optimalizace, který ten kód urychlí. A nemusí řešit, jestli to původně bylo C, nebo Swift, nebo já nevím, JavaScript, jo, cokoliv v podstatě vás napadne. Tak. No a to Mojo jde ještě dál a používá teďka v podstatě nově vyvíjenou a velmi uh, progresivní technologii, která se jmenuje uh, Multi-Level Intermediate Representation. A je to taková jako uh, v podstatě ještě podstatně vylepšená uh, ta eleve, ten LLVM přístup, uh, kdy uh, vy vlastně těch intermediate reprezentací máte několik vrstev podle toho, jak se vám to zrovna hodí a vyloženě cílíte nejen jako na obecní architektonické platformy, jako je třeba x86 nebo ARM, ale už na, e, i třeba jiný systémy, takzvaně heterogenní výpočetní systémy, jako jsou třeba e, grafický procesory, GPUčka, e, programovatelný hradlový pole, tady FPGAčka, nějaký ty tenzor procesory, co třeba dělá, co třeba dělá Google, nebo datový, datový signálový procesory, DSPčka. No, je to opravdu hodně jakoby komplexní kus softwaru, je zatím velký výzkum a věda, protože vy vlastně v průběhu toho, když zpracováváte tady tu mnoho levelovou intermediate reprezentaci, tak můžete dělat velmi brutální, by se dalo říct, optimalizace, jakože třeba jak tady právě píšu, balíte, balíte do sebe cykly, máte tam víc cyklů, tak, tak děláte jejich fusion nebo interchange, protože prostě ten, ten, ten software si uvědomí, že třeba jsou tam cykly, které by bylo dobrý vykonat jakoby v jiném pořadí, než jsou napsaný v tom programu, tak, tak to udělá. Rozdělí je třeba do těch, do, do nějakých bloků, to je ten tiling. Optimalizuje datový přenosy, protože například ví, že GPU, jakoby u něj je dlouhá latence na startování datového přenosu, tak on už s tím počítá dopředu, tak prostě přenáší ty data spekulativně. Pasuje je přesně na registry té dané architektury nebo když ví, že je to třeba to, ten signálový procesor, který je hodně specifický a umí třeba rychle operaci fused multiple add, jo, což je nějaký jako sčítání a násobení dohromady, tak už s tím počítá a ten kód o to víc optimalizuje na tu architekturu. No, tady ještě zmíněná ta kvantizace datových modelů. To souvisí obecně teďka, jak se hodně vlastně počítají neuronové sítě na kterých třeba stojí teďka ten Chat GPT a tady ty oblíbené technologie, tak když se to v podstatě počítá na tom hardwaru, tak v určité vrstvě už se s tím pracuje jako s grafem. No a nad těma grafama se pak právě dělají nějaké spekulativní věci, jako je třeba ta kvantizace, což znamená, že vy si řeknete, že třeba to počítáte zbytečně přesně, tak jakoby ořežete hodnoty, nebudete počítat rozsah vach neuronových sítí třeba od 0 do 65 tisíc, ale jenom třeba od 0 do 256 a dostanete 98 třeba procentní přesnost takový sítě, ale podstatně větší rychlost a menší datovou náročnost. Tak, no a tím se dostáváme, jaký jsou výsledky, nebo k čemu je to dobrý. Ono těch výsledků zatím moc není, protože ten jazyk je, jak říkám, ve verzi 3 a teprve teďka, opravdu asi před dvěma týdnama, se dostala k dispozici ven první verze pro nějaké osobní zkoušení. Zatím do té doby to bylo uzavřené. Ta verze je k dispozici, k tomu se ještě dostanu zatím jenom pro Linux a nebo přes nějaký online interpret, ale o tom ještě budu mluvit. Takže teďka k těm výsledkům. Tady vidíte výpočet, nebo jak dopad jakoby časově výpočet Nějaký Mandelbrotovy množiny, což je fraktál. A jak dlouho to trvalo, v podstatě tady počítalo se to na nějaký instanci Amazonu, kde byl teda Intel Zion procesor. No a zatímco na běžném Pythonu to vlastně trvalo tady 1027 sekund, tak Pipy to je optimalizovaná verze. Pythonu, která se snaží být o něco rychlejší, tak ta už byla teda 22, 22 krát rychlejší. Když se ten samý program napsal v C, tak tady vidíte ten brutální rozdíl. Tak trval jenom 0,2 sekundy, to znamená, bylo to 5000 krát rychlejší. No, a to Mojo to posunulo ještě dál. A v podstatě oproti běžnému tady Pythonu 3.10.9 nabídlo zrychlení 68 tisíckrát, což je si myslím super. No. Tady je potom ještě vidět k tomu nějaký další grafy, ale to už jsou spíš tak jako pro představu. Tady ještě v tom máme. Vý... Jo, ono to začalo blbnout, co? Tak takhle to vypadat. Jo, nevím, jestli to takhle má vypadat, asi jo, asi je to dobrý. No, tady třeba, jenom pro zajímavost, tohle je velmi oblíbená uh, NumPy knihovna, která právě je pro počítání s velkýma nějakýma uh, vektorama. Tak já na to asi nebudu šáhat vůbec. Která i tak nabídne teda pětinásobný zrychlení, ale oproti samozřejmě tomu, co nabídne to Mojo, je to uh, mnohem méně. Ještě bych tady na poslední věc upozornil, a to je tenhle sloupec prostřední, který se jmenuje teda blok 1, 2. Ten, řík, ten vlastně ukazuje situaci, že jste si napsali program v běžném Pythonu a pro ten výpočet tý Mandelbrotovy množiny a pustili ho tak, jak byl, bez jakýchkoliv nějakých optimalizací, vektorizace, paralelizace, nad tím interpretem toho mouže. A vlastně dosta, hned jste dostali z Fleku 89 násobný zrychlení, což si myslím taky, že není vůbec špatný. No. Tak, tím jsme přeskočili tu technickou vnitřní vsuvku a dostáváme se k tomu, kdo na tom vlastně pracuje. Dělá to společnost, která se jmenuje Modular, je to soukromá společnost, založená letos, a jejím cílem je. Jo, já přetahuju, co? Tak to se omlouvám, já to zrychlím. Jejím cílem je v podstatě připravit infrastrukturu pro takzvaný bezešvej, pokud možno provoz těch velkých jazykových, nebo jazykových, těch velkých modelů pro umělou inteligenci a obecně AI jako takový, s tím, že vy v podstatě, oni by chtěli vám poskytnout služby ve smyslu, že vy si připravíte nějaký nějaký výpočetní model, a na jejich systémech bez toho, abyste ho jakkoliv, abyste ho jakkoliv upravovali, ho můžete provozovat vlastně s velkým zrychlením. No, zatím stojí tam opravdu zatím jako velmi významný jména z průmyslu. Nejvýznamnější je ten Chris Latner, v kterého ještě zmíním extra, protože to je opravdu člověk, který už hodně jakoby posunul jazyky a vysokovýkonové výpočty. Pracoval v Google, v Tesle, v Apple v na samých samých jako významných inženýrských pozicích. Je to teda autor toho LLVM, který teďka se běžně používá právě hodně i v Linux komunitě. Je to autor jazyka Swift, který vlastně vymyslel pro Apple. Dělal vice-prezidenta pro Tesla autopilota a kdybyste si třeba chtěli od něj něco poslechnout, tak on často bývá, nebo už tam byl asi třikrát v, u toho Lexe Friedmana v tom podcastu technologickým, což jsou docela zajímavý, ale teda velmi dlouhý, vždycky dvě až tři hodiny povídání, kde on se ho třeba například na ten jazyk Mojo ptá. No, tak teďka teda jenom super rychle, kdybyste si chtěli to vyzkoušet, kde ho můžete sehnat, můžete se zdarma zaregistrovat teda na té stránce modular.com u té společnosti, tam teďka opravdu čerstvě tak asi před týdnem, před dvěma se objevila možnost stáhnout si už jako offline verzi toho Moja do, do Linuxu. Pro Windows to zatím nejde, tam mají napsáno, že to chystají a když tak se to dá udělat právě přes nějakou virtuálku. Požadavky tady na to vidíte. Předpokládám, že asi, když budete šikovný, tak si to zprovozníte i na něčem jiném než na Ubuntu. Tak a tohle je docela zajímavý. Když byste si to chtěli jen tak zkusit, tak oni tam nabízejí takzvaný Jupiter nebo Jupiter Notebooks, což jsou, což jsou v podstatě jakoby online interpretovaný, ale jakoby poměrně vysokovýkonný kusy kódu, který si prostě můžete upravovat přímo v prohlížeči a pouštět a zdarma si tam můžete vyzkoušet nějaký z těch jejich těch příkladů tady je právě na tom obrázku vidět ten paralyzovaný výpočet tý Mandelbrotovy množiny toho fraktálu. A ten kód k tomu teda, no, to asi není teďka úplně to. Tak tím se dostáváme k závěru, což samozřejmě je myšleno trochu ve vtipu. Nechci tím naznačit, že Python skončí, protože samozřejmě ne všechno poběží na Mojo, ale pokud se tím někdo zabýváte, tak si myslím, že to je zajímavá alternativa do budoucna která teda zatím je ve vývoji, ale už se s ní dá hrát a myslím si, že vzhledem k tomu, jaký lidi zatím stojí, tak se dá čekat, že to bude dost jako významný jako hráč na poli tady těch high performance a AI výpočtu. Tak to je všechno, takže já děkuji za pozornost a...